Být první. Možná na pořadí se svým e-shopem úplně nehrajete, ale někteří z vašich zákazníků jistě o nejoblíbenější nebo nejprodávanější zboží stojí. Dejte jim vědět, že máte ve svém sortimentu produkty roku, tedy zboží označené Heurékou jako to nej za uplynulý rok. Heuréka nedávno zveřejnila výsledky ankety Produkt roku a s nimi i tabulky nejpopulárnějších výrobků v jednotlivých kategoriích podle zájmu spotřebitelů. Pojďme se teď podívat, jak se jich pomocí zviditelnit část vašeho sortimentu. Začneme na webu ankety Produkt roku, kde jsou výsledky ke stažení. S tímto seznamem budeme dále pracovat. Využít ho můžete ve své inzerci napříč různými kanály, ať se jedná o zbožáky, PPC reklamy nebo Facebook. Po otevření excelovského souboru najdete list s odkazy na vítěze a finalisty v hlavních kategoriích a odkaz na vítězné produkty ve vedlejších kategoriích. Vyberte všechny kategorie a skopírujte si data do schránky. Abychom nemuseli produkty ručně porovnávat, využijeme aplikaci DataOwl. Tu zapnete v Mergado Store, na prvních 10 dní je její používání zdarma. Aplikace funguje na platformě Mergado a umožňuje ze statistických dat vytvářet nové elementy, které potom můžete znovu použít pro lepší nastavení inzerce. V tomto případě si necháme vytvořit nový element s adresou produktového detailu vašich produktů na Heuréce. H Heuréka URL 1. Element vybereme a nastavení uložíme. Toto následně udělejte pro všechny exporty, kde chcete produkty roku řešit. Jen upozorním, že pokud jste aplikaci poprvé nastavili, může několik hodin trvat, než se stáhnou poprvé data a napárují se. Nyní přejdeme z aplikace přímo na stránku produkty konkrétního exportu. Vytvoříme výběr produktů pomocí podmínky je obsažen ve výčtu a nového elementu H Heuréka URL 1, vytvořeného v aplikaci DataOwl. Do pole pro podmínku stačí vložit všechny adresy produktových detailů ze staženého souboru s produkty roku, ty, které jsme si skopírovali do schránky. Je důležité vybrat volbu, že se má vyhledávání uplatnit na výstupní data. Mergado nám vrátí jako výsledek produkty, které jsou produkty roku a zároveň je máme v nabídce. Navíc do budoucna, pokud do sortimentu přidáte nový produkt, rovnou se vám automaticky zařadí mezi produkty roku, pokud tam patří samozřejmě. Žádná ruční kontrola už potom není třeba. V Mergado tedy v tuto chvíli máme výběr produktů, které byly loni mezi zákazníky nejoblíbenější a zároveň je vy máte ve svém feedu. Ve druhé části videa si ukážeme, jak k obrázkům těchto nejproduktů přidáme právě banner Produkt roku a obrázky pak použijeme pro inzerci na Facebooku. Další tipy na práci s těmito produkty třeba v PPC reklamě potom najdete v samotném článku. K práci s obrázkem budeme potřebovat odznáčky od Heuréky, které najdete ke stažení na stejném místě jako dokument s odkazy a aplikaci Feed Image Editor, která hromadné úpravy obrázků pro produktovou reklamu zvládá v cukulet. Zapneme aplikaci a začneme vytvářet novou šablonu pro výběr z produkty roku. V dalším kroku zvolíme formát obrázku, který pro inzerci používáme. Následně nahrajeme pomocí odkazu přidat tvar, odznáček stažený z webu Heuréky a šablonu uložíme. Podle vlastního uvážení pak šablonu přetáhneme výš, aby se aplikovala přednostně. Čím výš v seznamu je, tím má větší prioritu a v případě, že ve Feed Image Editoru máte šablony například pro všechny produkty, nemusela by se aplikovat. Jak šablona u jednotlivých produktů vypadá, pak můžete vidět třeba na nové stránce náhledy, kde jsou obrázky jednotlivých šablon. Pokud chcete urychlit zobrazování nových obrázků, přegenerujte feed na stránce nastavení v Mergado. A po přegenerování v produktovém katalogu na Facebooku nechte feed stáhnout, mimo stanovený čas. Zajímají vás další tipy pro práci s produktovými kampaněmi nebo aplikacemi pro Mergado? Sledujte YouTube kanál pana Mergáda, kde videa pravidelně přibývají.